S vývojem bezpečnostního prostředí je evidentní, že poslanecká sněmovna musí reagovat a zpřesnit podmínky, za jakých může vláda České republiky vysílat naše ozbrojené síly do zahraničí a umožnit tak vládě plnit za prvé naše spojenecké závazky a za druhé umožnit vládě nasadit naše ozbrojené síly i mimo ty tři podmínky, které jsou v současné době uvedeny v ústavě. Chci říci, že tato změna se nijak nedotýká kontrolní role parlamentu, ta zůstává zachována, tudíž nedochází žádné disproporci mezi mocí výkonnou a zákonodárnou, pouze se vládě umožňuje adekvátně reagovat na existující bezpečnostní situaci. Já věřím, že tato novela projde hladce poslaneckou sněmovnou a věřím i senátem, protože to je novela, která je v zájmu České republiky, je v zájmu bezpečnosti občanů České republiky a to byl ten hlavní důvod, proč jsme všichni připojili svoje podpisy.